Už dva dny se poslanecká sněmovna zabývá změnami v důchodovém systému. I dnes jednání natahovaly hlavně dlouhé a nesouhlasné projevy opozice. Podle ní vláda nemá reformu připravenou. Reaguje na ministra práce a sociálních věcí Mariana Jurečku, který až v druhém čtení přišel s návrhem zpomalení navyšování věku pro odchod do důchodu a jeho zastropováním. Včera do 10 večer a dnes od rána zas. Téma rezonující na plénu přitom zůstalo stejné. Důchodová reforma. Se obrátil na mě jeden důchodce, který tady říká, že má důchod 20 tisíc, že dřív chodil plavat, chodil do sauny a při dnešních cenách a při tom, co všechno se zdražilo, tak už na to nemá. Z čeho to teda má zaplatit? Zhruba 70% důchodu České republice je v rozmezí mezi 17 a 21 tisíci korunami. Máme vlastně jako velmi solidární důchodový systém oproti tomu tak často zmiňovanému německému. Tam je, německý systém je prakticky naprosto zásluhový. Problém je ten, že dlouhodobě nebylo sdělováno, například před 15 lety, že bude docházet ke stálému prodlužování odchodu do důchodu. Bylo spíš naznačováno, že to nebude tolik a lidé by si měli spořit na důchod také sami. Opozice dnes vládní koalici kritizovala za to, že ještě během druhého čtení přichází se zásadními změnami. To podle ní dokazuje, že reformu penzí neměla absolutně připravenou. Platí-li teze, že jste to měli spočtené před prvním čtením, teď to měníte, tak jste to měli spočítané špatně. Vůbec nepovažuji za žádný problém, to naopak považuji za výhodu, že nasloucháme do poslední chvíle názorům a upravujeme tu reformu. Na čem se ale obě strany barikády už dopoledne shodovaly, bylo to, že dnes téma důchodů rozhodně neuzavřou. Bude to velmi dlouhá rozprava, která si troufnu odhadnout, že dnes neskončí. Já věřím, že se nejpozději zítra toho finále dobereme. Po důchodech bude mít sněmovna na stole další třaskavé téma. Druhé čtení novely, která má navýšit koncesionářské poplatky. Šimon Pilek, CNN Prima News.